Teda, to je pravý dinosaurus? Ne, gumovej přece. Je to formát belgické televize, která točila tenhle ten seriál, takže ten je daný už tím základním textem, tím základním příběhem. Takže pane Vaňku, jak se dneska cítíme? Je to. Ale nádor mám v mozku, ne v uších. Tak podobný jsme si v tom, že tu chorobu jsem prodělal před 7 lety, takže mám trošku náskok s tím, že co reprezentuje chemoterapie, něco o ní vím, tak asi v tom jsou si ty postavy podobný. Koho to tu nevidím? Ahoj, Filipe. Ptali se mě, jestli chci zase bydlet u toho mladého doktora. Já jsem řekl, že mi to nevadí. Je to o vztahu člověka k nemoci a jak s tou nemocí se naučit žít. A tak hele. Hotovo. A to bylo jako co? 5 let intenzivního tréninku. Musíš dělat něco, aby si tady zabil ten čas, kdy tu musíš být. Myslím, že příběh Smysl pro tumor je o tom naučit se žít s nemocí a naučit se s ní bojovat, takže určitě to bude zajímavé.